Tunely, zázrak moderní techniky. Dokážou překonávat hory, spojovat města a dokonce i kontinenty. Jsou to místa plná záhad, dobrodružství a příležitostně také katastrof. Od horečnaté výstavby tunelů v 60. letech se svět změnil. Všude je více lidí, aut i dopravních nehod. V uplynulém desetiletí přinášela neštěstí, k nímž v tunelech docházelo, zkázu, chaos a smrt. V prvních 10 minutách se udusilo 11 lidí. Na italské straně jsme se všichni dostali ven, na francouzské straně takové štěstí neměli. Vyšetřovatelé se probírají zbytky popela, aby zjistili příčinu neštěstí, a inženýři nových tunelových staveb se snaží nedostat. Naším úkolem je zabránit tragickým selháním. Moderní tunely po celém světě se rodí z katastrof. Stavby prověřené katastrofou. Tunely spojují lidi, města, státy a dokonce i kontinenty. Jsou však pod velkým tlakem. Provoz osobní i nákladní dopravy v tunelech je stále silnější a tak se množí nehody. V roce 1999 byl v tunelu Mont Blanc, jenž spojuje Francii a Itálii, odstaven hořící nákladní vůz. Zemřelo 39 lidí. V roce 2001 vyústila srážka dvou nákladních vozů v rozsáhlý požár. Zemřelo 11 lidí. V 1996 hořící nákladní vlak vyvolal výbuch vyzdívky Eurotunelu. Došlo k závažnému zhroucení části stavby. Beton prý na ně dopadal jako déšť šrapnel. Z podobných událostí si projektanti tunelů berou důležitá ponaučení. Mění se způsob evakuace a protipožární opatření. Nové stavební postupy brání zhroucení tunelu. Objevují se nové nápady, jak zabránit nehodám. Nové tunely po celém světě se rodí z katastrof. Jednou z novátorských tunelových staveb je i tunel Marmaray v tureckém Istanbulu. Při odhadovaných nákladech ve výši 3,5 miliardy dolarů se má 13,6 kilometrů dlouhý systém tunelů stát nejhlubším podvodním tunelem na světě. Povede Bosporskou úžinou 58 metrů pod hladinou. Istanbul se 12 miliony obyvatel a obrovskými dopravními problémy tento tunel zoufale potřebuje. Zmírní se tak tlak vyvíjený na Bosporský most. Půjde o první tunelové spojení mezi Evropou a Asií. Marmaray zpříjemní životy obyvatel Istanbulu a ušetří jim spoustu času. Konstruktéři tunelů však musí zvažovat víc než jen pohodlí a zkrácení dopravních vzdáleností. Nejtěžší je boj s ohněm. Jak ukazují neštěstí posledních let, oheň je pro tunel tou nejhorší hrozbou. Března 1999 se 2000 kilometrů od Istanbulu dala do pohybu řada událostí, které měly fatální důsledky a následně ovlivnily projektování všech nových tunelů. V 10 hodin 46 minut vjel do 11 kilometrů 600 metrů dlouhého tunelu Mont Blanc, spojujícího Francii a Itálii, nákladní vůz. Po 6 kilometrech a 700 metrech od vjezdu do tunelu řidič zjistil, že jeho vůz hoří.
Ve zpětném zrcátku jsem si všiml kouře. Rychle se to zhoršovalo. A než jsem se dostal k hasícímu přístroji, celá kabina byla v plamenech. Řidiči se podařilo utéct, ale zanechal v tunelu zárodek katastrofy. Hořící nákladní vůz s vysoce hořlavým nákladem. V březnu 1999 byl v tunelu Mont Blanc odstaven hořící nákladní vůz. Jedním z řidičů, kteří se stali svědky katastrofy, byl i britský řidič John Whitby. Za 18 měsíců jsem tunelem Mont Blanc projel asi 40krát. Ten temný, depresivní tunel mi připadal nekonečný. Whitby vjel do tunelu na italské straně a mířil do Francie. Po 5 minutách v tunelu začala auta jedoucí proti nám blikat světly. Po chvíli bylo 40 aut, včetně Whitbyho vozu, přinuceno zastavit. Vystoupili jsme a snažili jsme se zjistit, jestli jde o práce na silnici, nebo co se vlastně děje. Dál v tunelu byla černá tma. Tak jsme usoudili, že tam vypadlo osvětlení. Za pár minut dorazila italská požární služba. Požární vozy se spuštěnými sirénami proletěly kolem nás do temnoty, před námi, a teprve v té chvíli nás napadlo, že se možná něco stalo, že to není tma, ale spíš, že to je hustý kout. Odstavený nákladní vůz převážel vysoce hořlavý a rychle hořící margarín. Tunel se zaplnil kouřem a ozvala se série hlasitých výbuchů. Znělo to jako výstřely, ale byly to v ohni explodující pneumatiky. Celý tunel se otřásl. Silnice pod nohama se nám chvěla. Vzduch i zdi vibrovaly. Whitbyho a ostatní v jeho blízkosti zachránil italský hasicí vůz, který byl zahnán na ústup zuřícím živlem. Všichni jsme z tunelu urychleně zmizeli. Lidé, kteří byli blíže francouzské straně tunelu, takové štěstí neměli. Kouř se valil směrem k Francii a zabránil francouzským požárníkům v přístupu k ohni. Tunel byl zablokován a hrnul se z něho kouř. Oheň zamezil přístup do tunelu. Řidiči na francouzské straně požáru byli v pasti, obklopeni hustým dýmem. Ti, kdo měli štěstí, zemřeli hned v autě. Kouř byl tak hustý a toxický, že se stačilo párkrát nadechnout a bylo to. Některým řidičům na francouzské straně se podařilo v tunelu utéct do domnělého bezpečí protipožárních krytů. Ty však byly navrženy jako útočiště při požárech menších vozů, které trvají jen pár hodin a kdy teploty vystoupají jen na 800 stupňů Celsia. V tunelu Mont Blanc oheň zuřil 53 hodiny při teplotě 1000 stupňů Celsia. Lidé v protipožárních krytech se v podstatě uvařili. Horší způsob smrti mě opravdu nenapadá. Trvalo 5 dní, než teploty v tunelu poklesly natolik, aby požární sbory mohly dovnitř. To, co tam našli, je šokovalo. V některých částech tunelu Mont Blanc se teploty vyšplhaly až ke 12 stupňů Celsia. V tunelu jsme postupně nacházeli další a další zbytky aut. Karoserie některých vozů byly úplně roztavené. Dokonce i asfalt na silnici v tunelu byl roztavený. Z 50 lidí, kteří v ohni uvázli, jich 39 zemřelo.
Patřil jsem zřejmě k 11 největším šťastlivcům na světě. Na to, co se stalo, nikdy nezapomenu. Protože ti lidé neměli zemřít. Nikdo z nich neměl zemřít. Tragédie v tunelu Mont Blanc přitáhla pozornost celého světa. Bylo zahájeno vyšetřování příčin této katastrofy. Jednou z příčin byl ubíhající čas. Silniční tunel Mont Blanc, postavený v roce 1965, byl navržen pro lehký provoz a ne pro těžké nákladní vozy. Koncem 90. let však evropské tunely využíval zcela jiný svět. Součástí nového ekonomického řádu jsou i nákladní vozy převážející často hořlavé materiály. Zastaralé protipožární kryty a ventilační systém v tunelu Mont Blanc si s intenzitou požáru moderních nákladních vozů nedokázali poradit. Po roce 1999 byl tunel Mont Blanc po celé své délce přeprojektován a upraven. Při požáru nákladního vozu se dým a toxický kouř v tunelu rychle hromadili, což mělo katastrofální následky. Atmosférický tlak byl na francouzské straně nižší než na italské a tak se dým šířil směrem k Francii. Italské řídící středisko zapnulo větráky, aby kouř vyhnali ven z tunelu. Místo toho však jen oheň zásobovali kyslíkem, takže hořel rychleji a při vyšších teplotách. Následná oprava tunelu zahrnovala i novátorský systém, který má zabránit tomu, aby se historie opakovala. Do tunelu bylo zabudováno 116 nových stropních větráků. Větráky udržují pásmo označené žlutou čárou, kde je rychlost vzduchu nulová. Zónu s nulovou rychlostí vzduchu lze dálkově ovládat tak, aby bylo možné řídit pohyb dýmu. Dojde-li k požáru, větráky nasměrují nehybnou zónu k ohni. Následně lze kouř a plameny odstranit průduchy pomocí výkonných ventilátorů. Zároveň nový ventilační systém přivádí do tunelu čerstvý vzduch. V této velké strojovně jsou dva druhy turbín. Modrá turbína po mé pravici pumpuje čerstvý vzduch zvenku a vhání ho dovnitř do tunelu. Čerstvý vzduch je chladný a tak není zapotřebí zvláštní ochrana. Naopak červené turbíny jsou chráněné. Jejich úkolem je v případě požáru uvnitř tunelu odčerpat kouř a horký vzduch. Kromě kouře řeší stavební úpravy tunelu také nouzové východy a kryty. Původní protipožární kryty na okraji tunelu byly smrtící pastí, které si nedokázaly poradit s prudkostí požáru vysoké intenzity. Tento únikový systém byl zcela přebudován. Nové protipožární kryty vydrží teplotu 1000 stupňů Celsia po dobu 4 hodin. Nyní vstupuji do protipožárního krytu. V protipožárním krytu jste úplně v bezpečí. Vyčkáte zde na další pokyny, které obdržíte prostřednictvím videosystému. Přes tento videosystém se pouhým stisknutím tlačítka spojím s operátorem. Bonjour! Jsme v krytu číslo 16. Ano, jste. Vyčkejte tam, prosím. Záchranný tým dorazí za 2 minuty. Operátor mi řekl, abych počkal na záchranný tým, který se dovnitř dostane těmito dveřmi. Zásadní změnou je, že nové kryty jsou napojeny na únikový tunel, který vede k východům na francouzské a italské straně. Následujte mě skrz únikovou chodbu. Normálně by dveře otevřel záchranný tým. Nyní jsme na cestě, přičemž Itálie je tamtím směrem
A Francie? Tímto. Nový tunel Mont Blanc je rekonstruovanou starou stavbou, která nikdy nebude zcela bez rizik. To ani netvrdíme. Udělali jsme maximum pro to, aby případný požár neměl děsivé následky. Ale nikdo nemůže zaručit, že v tunelu k ničemu nedojde. Z neštěstí v tunelu Mont Blanc se poučili i ve zcela novém švýcarském tunelu Lochberg, ležícím o 180 kilometrů dál. Tunel byl otevřen v roce 2007 a jedná se o železniční tunel se dvěma dráhami. Únikový systém byl projektován ve velkém. Dokáže zvládnout 1500 cestujících. Lochberg je třetí nejdelší tunel na světě. Měří 34,6 kilometrů, tedy třikrát tolik, co tunel Mont Blanc. V takových rozměrech je i ventilační systém kolosální. Poradí si i se silným požárem o teplotě 1000 stupňů Celsia. Jsme ve ventilačním středisku tunelu Lochberg. Taková centra jsou tu dvě. Jedno zde a druhé o 50 kilometrů dál na sever. Máme tu dva ventilátory, přičemž každý dokáže do tunelu vehnat 200 kubických metrů vzduchu. Pro bezpečnost tunelu Lochberg je ventilační systém zásadní. Při požáru v železničním tunelu slouží k odčerpání znečištěného vzduchu do potrubí a jeho odvedení mimo tunel. Tady vidíme, jak je do ventilátoru skrz protihlukovou stěnu přiváděn čerstvý vzduch zvenku a jak je vháněn do tunelu. V současnosti systém funguje na 25% své kapacity. Pokud by běžel plnou rychlostí, praskly by nám ušní bubínky. Teď je však jeho chod relativně tichý, takže můžeme mluvit. Lochberg rovněž řeší problém, jak dovnitř co nejrychleji dostat záchrannou službu. V tunelu Mont Blanc požárníkům překážel žár, kouř a tma. Zde však systém zaručuje skutečně rychlou reakci díky požárnímu vlaku. Když se spustí požární poplach, první požárníci dorazí během 5-6 minut. Vlak přiveze i vodní děla k hašení požáru. Dokážeme odčerpat asi 5000 litrů vody za necelou minutu. Vlak neslouží jen k hašení požáru, je rovněž pojízdnou nemocnicí. Při výjezdu lze vlak rozdělit na požární a záchrannou jednotku. Záchranná jednotka může fungovat jako kyvadlová doprava, která odveze lidi z nebezpečné oblasti a přiveze do tunelu další požárníky. Dokonce i tento systém však má své omezení. Při teplotách nad 1000 stupňů Celsia nic nezmůže ani ten nejrychlejší záchranný tým. Jsme omezováni tím, co je v lidských silách. Co, pokud vůbec něco, mohou v takových podmínkách požárníci dělat? V některých situacích jste prostě nuceni smířit se s tím, že vám nezbývá, než se stáhnout. V Turecku se při stavbě tunelu Marmaray z montblanského požáru poučili maximální měrou. Přestože Marmaray bude jako tunel relativně krátký, pouze 1,5 kilometru mezi stanicemi na obou stranách Bosporu, jeho ventilační systém bude nejvýkonnější na světě. A bude se nacházet zde ve stanici Sirkeži. Tento mohutný ventilační sál je pouze malou částí obrovského budovaného komplexu. Za konstrukci ventilačních systémů odpovídá šéf inženýr Meli Babur. Jsme v západní ventilační šachtě stanice Sirkeži. Šachta je dlouhá 60 metrů. I zde je úkolem ventilačního systému mimo jiné snaha získat kontrolu nad dýmem v tunelu. Chceme, aby se kouř pohyboval určitým směrem tak, abychom cestující mohli evakuovat jinudy. To je naším hlavním cílem. Stejně jako v Lochbergu budou ventilační zařízení na obou koncích tunelu, jeden v Evropě a druhý v Asii.
Část větráků tedy bude vzduch odčerpávat a druhá část ho bude vhánět do tunelu. Z neštěstí v tunelu Mont Blanc se všichni poučili a urychleně zavedli příslušná opatření. Pouhé dva roky po Mont Blancu však zděšená Evropa sledovala neštěstí v dalším alpském tunelu. Silniční tunel Gotthard spojuje Švýcarsko a Itálii. Byl otevřen v roce 1980 a na rozdíl od tunelu Mont Blanc byl již vybaven špičkovým detekčním a evakuačním systémem pro případ požáru. Byl považován za nejbezpečnější tunel v Evropě. Avšak protipožární kryty umístěné na každých 250 metrech po celé 16-kilometrové délce tunelu ani vyspělý ventilační systém nedokázali zabránit tragédii. 24. října 2001 se půl kilometru od italského vjezdu srazily proti sobě dva jedoucí nákladní vozy. Protržená palivová nádrž se okamžitě vznítila. Silnice nebyla průjezdná ani v jednom směru. V zácpě zůstal viset i Urs Gerber. Vypnul jsem motor, vystoupil a zamířil jsem k postranní zdi, abych se dostal ven. Najednou se všude rozhostila tma. Pneumatiky aut v žáru explodovaly a tunel zaplnil toxický dým. Z dálky jsem slyšel výkřiky a exploze, ale všechno mi to připadalo jako sen. Nechtěl jsem umřít, ale už jsem se nedokázal ani nadechnout. Gerber a čtyři další řidiči nedokázali najít únikový východ a pomalu jim docházel vzduch. V roce 2001 se při požáru v tunelu Gotthard několik lidí, včetně švýcarského motoristy Urse Gerbra, ocitlo v pasti. Skrz husí dým zprvu nedokázali najít cestu k únikovým komorám. Vůle přežít mi prostě nedovolila to vzdát. Jeden ze skupiny náhodou objevil východ. Když otevřel dveře, pochopili jsme, že jsme zachráněni. Všichni takové štěstí neměli. V ten den měl službu dozorce tunelu Walter Steiner. Ano, některým řidičům se podařilo z té dýmové clony uniknout a dostat se do protipožárního krytu. Ale někteří nedokázali vstup do krytu najít. Nebo prostě zůstali v autech a nadýchali se vysoce toxického dýmu. Celkem zahynulo 11 lidí. Po této tragédii byla přijata opatření ke zlepšení nouzového osvětlení tak, aby v hustém černém dýmu bylo snazší najít cestu. Konstruktéři však byli šokováni, že ke ztrátám na životech došlo i přes stávající špičkové systémy. Proto se nyní zaměřili spíše na prevenci nehod. Mimo jiné byl zaveden systém monitorování a kontroly těžkých nákladních vozů výjíždějících do tunelu. Automatický systém začal do tunelu vpouštět maximálně 3 nákladní vozy za minutu. Pomocí dopravního systému nyní operátoři sledují rychlost vozidel a zajišťují bezpečné vzdálenosti mezi vozy. Po nehodě jsme se snažili zavést systém, který by nákladní vozy v tunelu udržel od sebe a vytvořil mezi nimi větší rozestupy. Před nehodou v roce 2001 došlo v tunelu každý rok k 45 požárům vozidel. Díky novému systému je to pouze 10 ročně. V Gotthardu šli ještě dál. Rozhodli se vyřešit problém, jak zabránit spontánnímu vznícení, které vedlo ke katastrofickému požáru v tunelu Mont Blanc. Zavádějí novou technologii, která spojí trojrozměrné termální kamery se systémem řízení silničního provozu.
Zobrazený objekt je autotransportér. Objekt lze například změřit a tak podobně. Je to základ všech našich aplikací. Dalším krokem je termální sken a jeho přenesení na 3D objekt. Na konci vozu vidíme horký bod. Když se nám zobrazí příslušná informace a my dojdeme k závěru, že je místo příliš horké, operátor musí zareagovat. A vůz ze silničního provozu okamžitě vyřadit. V tunelu Gotthard máme několik požárů ročně a když se nám to podaří o 80% omezit, získáme obrovskou výhodu. Předpokládá se, že díky systému řízení silničního provozu a detekce požárů se riziko dalšího vražedného ohně v tunelu Gotthard výrazně sníží. Velká část požárů v tunelech, které si vyžádali oběti na životech, se odehrála v silničních tunelech. Automobily, zejména nákladní vozy, jsou pojízdné bomby plné paliva a často převážejí těkavé látky, u kterých hrozí spontánní vznícení. Někdy stačí jen malá chyba řidiče. Jedním z možných řešení je zcela nahradit silniční dopravu dopravou železniční. Marmaray, nový stavební projekt v Turecku, je železničním tunelem, kde náklad bude převážen vlakem a nikoli auty. Dva oddělené tunely, každý v jednom směru, brání srážce vlaků. Pro úplné vyloučení nákladních aut z dopravy v tunelu se projektanti Marmaraje rozhodli na základě zkušeností z předešlých neštěstí. Avšak i železniční tunely mohou být v důsledku nehod uvrženy do chaosu. V roce 1996 byla odhalena děsivá konstrukční vada eurotunelu spojujícího Anglii a Francii. Jednalo se o nejmodernější železniční tunel svého druhu. Se dvěma železničními tunely, samostatným servisním tunelem a spojovacími chodbami na každých 300 metrech byl považován za nejbezpečnější tunel na světě. Eurotunel vede křídovým podložím Lamanšského kanálu a spojuje Anglii a Francii. 18. září v 9 hodin 48 minut vjel u Saint-Gatou poblíž francouzského Calais do eurotunelu nákladní vlak. V jednom z nákladních vagónů doutnal požár. Oheň se rozšířil a po 19 kilometrech od vjezdu do tunelu vlak náhle zastavil. Požár se brzy vymkl kontrole. Hasičům se podařilo únikovým tunelem z kouře vyvést 33 pasažérů i posádku vlaku. Měli však na mále. Nic jsme neviděli. Měli jsme oči plné kouře. Opravdu jsem myslel, že tam zemřu. Ležel jsem na podlaze a začínal jsem mít podivně lehkou hlavu. Myslel jsem, že umírám. Cestující byli bezpečně evakuováni, ale požár se nedařilo zvládnout. Teplota již překročila kritickou úroveň 1000 stupňů Celsia. Betonová výzdívka tunelu se začala drolit a ve velkých kusech odpadávat. V centru požáru byla výzdívka téměř zcela zničena. Naštěstí v těch místech tunel procházel suchou částí mořského dna. Kdyby byla na druhé straně výzdívky voda, došlo by k potopě s katastrofickými následky. Profesor Gabriel Alexander Khoury z londýnské Imperial College se požárem v eurotunelu podrobně zabýval. Polovina úseku byla zničena. V některých částech se beton odlámal v celém úseku od zhora až k podlaze. Šlo tedy o závažné konstrukční poškození. Bylo zničeno 500 metrů úseku, z toho 50 vážně, a to kvůli explozivnímu odlamování betonu. Tunel byl vyzděn vysokopevnostním betonem, v němž přísady jako popílek vytvářejí silnější chemické vazby. Zároveň je omezeno množství vody, což beton dále zpevňuje. V eurotunelu se však i ono nízké množství vody ukázalo být nebezpečným, neboť se v intenzivním žáru měnilo v páru. Tlak vody dosahoval až 100 násobku atmosférického tlaku.
Tlak páry roste rychleji, než ho lze snižovat. A tak vzniká riziko exploze. Ve vysokých teplotách se vyzdívka tunelu doslova sama roztrhla na kusy. A hasiči říkali, že beton na ně padal jako déšť šrapnelů. Po požáru v roce 1996 byl při opravách Eurotunelu použit stejný vysokopevnostní beton, avšak protipožární a záchranná služba byla výrazně vylepšena. Tato strategie se osvědčila při dalším vážném požáru v roce 2008. Přestože je dnes již známo, že tento druh betonu v intenzivním žáru vybuchuje, stále se používá v tunelech po celém světě. Lošbergskému tunelu a řadě dalších tunelů zhroucení nehrozí. Švýcarské Alpy jsou totiž z tvrdé žuly. Díky skále se tunel nezhroutí ani v případě, že by tento beton schořel nebo se rozlomil. Tunel by zničen nebyl, takže toto riziko můžeme takřka vyloučit. Avšak 2000 kilometrů vzdálený istanbulský tunel Marmaray žulovou ochranu nemá. Je opět vyzděn vysokopevnostním betonem, přesto se však konstruktéři poučili z požáru v Eurotunelu. V minulosti docházelo k nehodám v silničních i železničních tunelech. Jedním z nejzávažnějších případů je právě požár v Eurotunelu. Samozřejmě, že jsme to zohlednili. Beton použitý při vyzdění tunelu Marmaray je chráněn protipožární izolační vrstvou. Protipožární izolační materiál se použije v závislosti na terénu, kvalitě odvodnění nebo na tom, zda se nacházíme v oblasti zlomu. Naším úkolem je předejít fiasku s katastrofálními následky a zabránit zatopení tunelu. Tunel Marmaray však neohrožuje pouze oheň. Stavba se totiž nachází pouhých 15 kilometrů od geologického zlomu v severní Anatolii. Zástupce vedoucího projektu Hussein Belkaya si reálné nebezpečí porušení konstrukce a zatopení tunelu v důsledku zemětřesení uvědomuje. Výskyt rozsáhlého zemětřesení v následujících 30 letech byl v případě Istanbulu stanoven na 62%, což je velmi vysoké číslo. Podobně jako Eurotunel vede i tunel Marmaray mořským dnem a tak je zatopení potenciálně katastrofickým rizikem. Toto nebezpečí na sebe výrazněji upozornilo 2 roky po zahájení stavby. V jedné ze stanic, které systém tunelů propojí, byly nalezeny zbytky starodávného byzantského přístavu Konstantinopol. V přístavu se nacházelo 32 válečných lodí. Jednalo se tedy o jeden z největších archeologických objevů v historii Turecka. Podle archeologa Dogena Parinčeka to však představuje i varování před silami přírody. Naleziště zahrnuje několik historických období. Některé ze sedimentů poukazují na záplavy. A co je způsobilo? Proč k ním došlo? Klíč k objasnění záhady našel Dogen v historických záznamech Byzantské říše. V 6. století došlo ke 3 velkým zemětřesením a sedimenty jsou důkazem smrtícího vedlejšího účinku zemětřesení tsunami. Před 14 lety spustošila přístav obrovská vlna. Zemětřesení je v 6. století a související vlna tsunami tuto oblast poničily. Část přístavu byla zničená stejně jako další části města. Stejná vlna tsunami zničila i přístavní molo. Modelování naznačuje, že vlna tsunami byla vysoká 6 až 8 metrů a udeřila přímo v bodě, kde se má nacházet stěžejní prvek tunelu. Zde bude stát stanice. Vchod do stanice by měl být 6 až 8 metrů nad současnou úrovní mořské hladiny. Jinak dojde k neštěstí. Konstruktéři tunelu se z historie poučili a výšku vchodu do stanice zvedli tak, aby stavbu ochránili před případným budoucím tsunami. Musíme být velmi opatrní a poučit se z minulosti.
40 kilometrů od Bosporu probíhá výstavba 11 segmentů, které propojí východ a západ. Každý segment váží 18 000 tun a se 150 metry je delší než fotbalové hřiště. Tunel je navržen tak, aby dokázal vstřebat dopad podvodního zemětřesení o síle 7,5 stupně Richterovy stupnice. Část, na které stojím, je poslední z podvodních úseků tunelu. Pod vodou jsou úseky spojeny pevnými vodotěsnými spoji. Avšak na obou stranách a koncích 1400 metrů dlouhého tunelu jsou seismické spoje, díky kterým má tunel půlmetrovou volnost pohybu, aby mohl vstřebat seismický šok. Adnan provádí poslední kontrolu před ponořením segmentu. Segment bude dopraven na místo ponoru, kde budou naplněny zátěžové nádrže a segment se ponoří na dno moře. Pro Adnana a jeho tým to není jen práce, je to historický okamžik. Po dokončení půjde o první tunel Bosporskou úžinou. Turci o tom snili už od 60. let 19. století. A konečně se nám to splní. V tomto bodě se Asie spojí s Evropou. Projekt Marmaraj je v posledních fázích výstavby. Mnoho konstrukčních prvků bylo inspirováno katastrofami, k nímž došlo v minulosti. Kvůli zhroucení Eurotunelu bude Marmaraj chráněn před ohněm vrstvou tepelné izolace. Požár tunelu Mont Blanc vedl k zabudování nejvýkonnějšího ventilačního systému k regulaci kouře na světě. A archeologické vykopávky inspirovaly systém seismických spojů, které zvyšují odolnost vůči dopadům zemětřesení. Projektanti jsou nade vše odhodláni minimalizovat chyby řidičů nákladních vozů. Pod Bosporskou úžinou povedou dva paralelní železniční tunely pouze pro rychlovlaky. Nakonec budou tunelem jezdit i vlaky přepravující nákladní auta. Avšak auta s hořlavým nákladem budou přes Bosporskou úžinu jezdit na trajektu. Přes všechny problémy probíhá výstavba opět podle plánu a tunel by měl být otevřen v roce 2012. Bylo již položeno 10 z 11 segmentů tunelu. V hloubce 58 metrů musí tunel odolat 6x vyššímu tlaku, než je atmosférický tlak při hladině moře. Hideki Sakaeda zodpovídá za ponořenou část tunelu. Podle něho je tunel novou hedvábnou stezkou mezi Evropou a Asií. Jdeme směrem k evropské části. Můžeme tedy říct, že kráčíme po nové hedvábné stezce. Východ a západ je již téměř propojen. Tunely jsou začátkem nové éry. V mnoha zemích je na vzestupu nové hnutí, které usiluje o využití technologie tunelů nejen k propojení lidí a měst, ale také k výstavbě celých nových podzemních světů. Planeta začíná být přelidněná a infrastruktura se tomu musí přizpůsobit. Někteří projektanti se domnívají, že tunely by nemusely být jen způsobem přepravy lidí, zboží a vozidel z bodu A do bodu B. Moderní boj o větší prostor svádí například holandský Amsterdam. Město se ocitlo v krizi. Pokud nebudou mít auta přístup do historického centra, místní ekonomika bude skomírat. Pokud dopravní zácpy dál porostou, z města by se mohla stát znečištěná pustina. O řešení problému se zajímá i stavební inženýr Bas Obladen.
V Amsterdamu jsem se narodil. Před 60 lety to bylo skvělé místo pro život. Kvalita života byla tenkrát vysoká. Před 8 lety jsem chtěl svému synovi ukázat místa, kde se jeho otec narodil a kde žil. To, co jsem viděl, mě šokovalo. Všude byla auta, motorky. Podle mě je to prostě hrůza. Buzz by rád odstranil auta ze silnic a nábřeží. Pomocí tunelovací technologie by je chtěl svést pod zem. Pokud by auta byla pod zemí, nad zemí by byl lepší vzduch. Lidé by žili déle. Zlepšila by se kvalita života a podél kanálu by nejezdila žádná auta. Jde tedy o to svést silniční provoz z kruhového objezdu do podzemní sítě tunelů. Jako vzor může sloužit síť amsterdamských kanálů. V Amsterdamu máme spoustu kanálů. Chtěl bych pod nimi vytvořit silnice, díky kterým by auta z objezdu zmizela do podzemního systému. Tunelování v Amsterdamu je však technicky náročné. Hlavním problémem je samozřejmě hladina vody. Inženýři, kteří se podílejí na současné výstavbě severojižního tunelu pod Amsterdamem, však vyvíjejí postupy, které pomohou nový projekt realizovat. Hlavním problémem v této oblasti je měkká půda. Při hloubení tunelu je však potřeba udržovat stabilní prostředí. Proto vyvrtáme 90 metrů dlouhé sloupy pro solný roztok, který zeminu schladí. Vznikne zmrzlá vrstva pro celkovou šířku dvou vrtacích strojů. S rozvojem technologií se zvyšují i ambice projektu. Už nejde jen o vytvoření tunelu do cílového místa a spojení různých destinací. Když už budujeme spojnici, proč z toho také neudělat užitečný prostor větších rozměrů? V podstatě jde o zdvojnásobení plochy v centru Amsterdamu. Projekt by zajistil potřebná parkovací místa. Rozlehlé podzemní prostory by však mohly sloužit také jako kinosály, skvošové kurty či plavecké bazény. Lidé spojení s amsterdamským projektem si uvědomují, že bez ohledu na konečné využití podzemních prostor je potřeba se poučit z neštěstí, k nimž v tunelech v minulosti docházelo. Kvůli bezpečnosti uvažujeme o rozdělení do úseků, přičemž bezpečné úkryty by měly být vždy v rozumné vzdálenosti pro pěší. Pokud se ve vaší blízkosti něco přihodí, zadržíte dech a kolik metrů ujdete? Tak přesně tam budou dveře, které vás zavedou do bezpečí. Použité materiály zadrží oheň na druhé straně dveří. Prozatím se amsterdamský sen o výstavbě prostor pod městskými ulicemi nachází v raných fázích plánování. Turecký projekt tunelu Marmaray se však rychle stává skutečností. Vždy je obtížné stavět megaprojekt v hustě osídlených městských oblastech. Po dokončení však Marmaray při cestování uspoří spoustu času. Pro víc než milion cestujících denně učiní život příjemnějším. Během své existence bude tunel Marmaray ohrožován požáry i seismickými otřesy. Projektanti však při jeho vytváření zohlednili dědictví minulých katastrof, takže by Marmaray měl překonat všechny obtíže, které mu budoucnost přinese.